Ahojte, vítám vás u nového videa. Je 16.6. Včera bylo 15.6. a konal se největší fitness akce na světě. V Broucnu, v Československu jsem myslel. Swag Lift Day. A bylo to brutální. A já bych vám tímto videu chtěl strašně všem moc poděkovat. Chtěl bych Swag Liftu poděkovat, protože já jsem se tam na tom trošku podílel samozřejmě. Dva dny předem jsme tam byli vlastně i s celým Swag Lift týmem a dávali jsme to na místě dohromady. A víceméně za ty dva dny se tam nikdo v tom týmu nevyspal. Jo? Můžete slyšet, že mám vyřvaný hlasivky. Já jsem tam komentoval powerlifterskou soutěž. Na to byly taky super ohlasy, lidi to bavilo. Což mě strašně těší, protože to byla moje premiéra před takovou jako víceméně premiéra komentování. A bylo to před 3000 lidma, jo. Na tom Swag Lift Day bylo přes 3000 lidí. A že k tomu to byl první ročník toho Swag Lift Day. Extrémně epický, fakt jako bylo to brutální. Komentování lidi bavilo, následně byly Strand Wars. To se píše tady takhle, kdo neví, co se jedná. A kdo neví, co se jedná, tak tohle napište do YouTube a podívejte se na to. Rozhodně to stojí za to. A tam byly dva vlastně souboje Strand Wars. Tam jsem taky podporoval, prostě řval, pomáhal jsem mírně s přípravama. A byla to epická akce. Samozřejmě děkuju Swag Liftu, děkuju všem lidem. Ale největší radost mi váš fakt udělal to, jak prostě, nebo radost. Jo, udělám to radost, ale prostě jsem to nechápal hlavně. Já jsem prostě stál někde. Se mnou někdo přišel, že se mnou chce udělat fotku. Říkám, jasně kámo, pojď sem, dáme fotku. A normálně, hned za něho se začali zařazovat další lidi. Takže prostě jsem z jedné fotky vzešlo třeba 20-30 fotek. Jo, prostě úplně neskutečný. A tohle se stalo prostě třeba 10krát za ten den. Plus ještě tam bylo oficiálně, jakože tam jsem byl u takové stěny, kde bylo oficiální focení. Jo. A tam se mnou vyfotilo dalších, nevím, 50 lidí třeba. Takže za celý den se mnou mohlo vyfotit třeba 200 lidí. 200 lidí. Absolutně to nechápu. Mám z toho brutální radost. Protože těm lidem to udělalo i radost. To je ten hlavní důvod, proč to mám radost. Protože ti lidi jsem viděl, jak jsou nadšení, jsou mají radost, že se s nima, že se mnou můžou vyfotit. A já jsem to z části nechápu, z části úplně jsem prostě, nevím. Ne, moc to nepobírám asi ještě mi to moc nedochází. Takže tak, takže fakt všem moc děkuju. Byly tam i hezký slova, že lidi baví moje fitness news, který dělám na Instagramu a TikToku. Pak klučina za mnou přišel, že můj content na YouTube, že nemá moc views, že to je nedoceněný a že by si zasloužil víc views, tak to jsem udělal taky moc velkou radost, že prostě šlo vidět, že ho to baví, ten videa, co dávám na YouTube. A prostě dalo mi tohle, ta celá akce mi dala extrémní jako ta motivace a z té akce budu jako fakt dlouho čerpat. Takže tak, takže to je všechno. Já jsem prostě vám potřeboval poděkovat. Aspoň takhle přes to YouTube video, když jsem každému, kdo se se mnou vyfotil, samozřejmě poděkoval i na místě, tak ještě potřebuju i takhle poděkovat všem a vyjádřit své pocity. Nějak jsem, mám takovou potřebu to sem dát. Takže já si toho fakt neskutečně vážím. Děkuju. Ještě jedna věc, nacházíme se v mém novém home gymu. Z toho můžete čekat za nedlouho nějaké videa, myslím si, že možná i příští týden vyjdou první videa z něho. Budu tady zvát nějak různé hosty, kožem jak tady vypadá, co tady mám za vybavení a tak. Takže jo. Takže doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste byli na Swag Lift Day a pokud jste nebyli, tak musíte jít příští rok. Samozřejmě pokud chcete, aby se ty Swag Lift Day byly ještě epičtější, tak musíte nakupovat na Swag Liftu. Aby ten Swag Lift to měl prostředky na to udělat ještě brutálnější. A jo, a pokud na tom Swag Liftu budete něco nakupovat, tak použijte kód chlupák. Tím podpoříte i mě a já můžu i tuhle tvorbu nějak zdokonalovat, můžu třeba zlepšovat i gym. Můžu prostě dávat zas víc do toho, aby ty videa byly kvalitnější, aby ta tvorba celkově byla kvalitnější, abych měl kvalitnější vybavení, abych vás i třeba bavil v
kvalitnějším provedení celkově. Takže tak, takže pokud máte co na srdíčku, napište to dolů komentáře. A vidíme se příště.